Dio. Zase mám zakázanou televizi. Co mám já vůbec dělat? Já mám nápad. Já si ji pustím. Žádný blbý zakázaný televize nebude. Protože já dobře vím, co mám udělat. Ale teď bacha, aby nikdo nepřišel. Už to nejde. Dobba. Může to být? Jsme tam. Tak, já to musím trošku prozesit. Františku, děkujeme a my pokračujeme dál. V Brně ráno hořel dětský pokoj v jednom z bytů panelového domu. A je to... Michaela Klárová. No, policistů už čtyři muže, kteří nelegálně těžili za to, že začíná Už jen tady uklidit. Za půl
rodiny, to je táta, tak my jsme to tady mohli uklidit. Do toho! Do uklízet! Jo! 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 Já to dokázal, já to dokázal. Já jsem to všechno dokázal, já to dokázal. Jupí! A teď se můžu pustit konečně televizi. A bude konečně ticho. O těch protivných rodičů. No a kde je ta máma od toho kadeřníka? Už by tady mohla být. Je to taková úlava, když si synáčku necháš dělat účes. Vím, že to ty neznáš, ani znát nebudeš. Jo, jinak teď kápeme teda s tátou do toho divadla do Masarykova a jdeme na zkoušení světa, to je jak pán Bůh, vymyslel nějaký ty všelijaký zvířata, takový lidi a tak dále. Tak to vyčaroval, víš, já to viděla jen kdysi dávno, no. Tato viděla nějak... Já nevím, asi před půl rokem. A jdeme tam znova. Nebo teda tím... Já dělám nějaký poutavky, no. Nebo prostě oni dělali ty, který to vymysleli nějakou poutavku a... Já to zrovna... Naši děti se od nás přirozeně učí. Učí jim dobrým příkladem a oni budou no. Dělat ty správné věci. Takže... I proto máme rádi takhle ti to říkám. A... No jenom by si věděl. Já už to budeš vidět. A vidím, že jsi zapnul televizi. Vidím, že jsi tady uklidil. Chovali tě za to nebudu. Je to tvůj pokoj. A dělej si s tím, co chceš, ale jestli si tady neuklidíš, tak televize bude zakázána. Jinak telefon a tablet a počítač dostaneš až na konci týdne. Už teďka, ale máme už čtvrtek, takže už by to mělo být klid. A dneska tam přijde ta babička. Víš co, táta si za tebou přijde. Pozdravit tě, rozloučit se s tebou a pojďme do toho divadla. A vrátíme se nějak na večer. Víš, my pojďme v 8 a měl by to tam nějak končit v 10. Pak bychom nějak mohli, nebo já umůžu nikdy, já nevím, třeba v 10, třeba v 11. A pak bychom do půlnoci mohli být někde, víš co, s tátou si pokecáme někde, dáme si tam, prostě někde, víš co, u nějakým nočním baru nebo nějaký restauraci noční, víš? Čekali jsme, že to bude bláznivé. Nebo my budeme do hotelu, jo? My budeme do hotelu a vrátíme se zítra. Jo? A babička tě odvede do školy a všechno a všechno a všechno se mu zařídí, jo? Teda doufám. No tak, já se mnou se neuvidím. Já už jenom počkám na tátu, jo? Protože ten už je tady. On se vlastně přijde pozdravit, tak čau. Dlouho očekat Kopernicovi, Ekpajovi a... Ahoj, mami, ahoj. Tak, kde pak ten táta je? Ten ale zatím zůstane v úrovské hladišti na hostování. Už jde. Do Česka dorazili no? Zpěci nejlepšího na kde světa. Vypadá to si, no? S tebou teď budu muset rozloučit. Když kam jdeme s Tankou? Jdeme do divadla, to ti určitě říkala, víš co, uklizeno máš, zapnu do televizi máš, já musím jít, protože nám to, no vidíš, začíná to v 8, ale když tam jdem, nebo já nevím, pojedem vlakem asi, ne, my tam půjdem, máme to kusy, víš, ale předtím si ještě musíme někde nakoupit, víš. Třeba vám do Teska. Pro soupeře je haka možná nepříjemná, ale zase na druhou stranu je... A pak vám do toho. Tak, kdyby měla přijít babička. Čau. Ruský fotbalový tým má sesí. Dnes s Karlem Tešákem. Jo, tak čau, tati, čau. Jupi, tady babička, už jí se žijí.
náběrné. Babi! Babi! Jo, už je tady, už je tady, už je tady! Ale třeba si vzal celé. Ahoj, mamučku! Já jsem přijela za tebou! Tak dneska půlka zejíčka, to spolu budeme muset tady zvládnout. Sami! Ty asi už víš, takže budeme to tady muset zvládnout. A ty si tady vyhraješ, že jo? Nemusím si tady s tebou hrát. Děkuju ti. Fakt ti děkuju, že tady tisíce letech. Nebo mě není tisíc, ty víš, jak to myslím. No, takže teďka bych musela jít do obyváku a ty budu tady. Víš co, ty si vyhraj. A já ti pak dám večeři a tak dál. Chápeš? Tak dobrý, tak ahoj. No, ahoj babi. No já si tady asi už ničím nevyhraju. Jo. Můžeš mi vysvětlit, jak se ke mně noci dostal za pár tající? To bude zase nuda. Dostal se tam na tobě, noci si ho měl na sebe. A zítra se to všichni spíš. Já nevím, co dělat. Po prášku od Emily jsi byl náměstí. Prosím tě, za celý život jsem dobrý, bože? Já nevím. Ty symetrické hůlky, ne? Hej, no, co já mám dělat, co já mám dělat, pane bože, co mám dělat? Je ach to, jo. Já si tady nevyhraju. To je možné. Počkám. Právě, to dělám já. Co se bude dál? Co jsem dělal? Čistil si hodinu zuby, protože mám vybitou baterii. Ano, ano, čistím. Doufám, že je bekoj tady s mamičkou. Ty na konce jsou pevnější, než vypadají. Díky, mám Andrew zadek. No. Na Mayflowerů mohl zahrít jeli teď. Mohl bys to smazat? Počkat! Bojím! Naštěstí máme malého Jimba juniora, který je já si myslím, že asi no, jenže má přijet ještě někdo. Víš? Má přijet, to je prababička. Nebo já jsem tvoje prababička, ale má přijet tvoje praprababička ještě. Víš? Jenom by si věděl, jenom. Aby to si byl na to připravený, že prostě přijedu nějaký lidi. Dneska tady máš nějaký babský den, viď? My jsme zamrzli, měli jsme se spolu. No, ona přijde. Tak čau. Ahoj, babi. Ahoj.
co stane se z něj hlavní ruka. Ona se zmínila. No pravdu, pak to stejme za kámočem Pavlem. Co se říkáš? Proč se přijel? To jsou jenom měsíc. Já bych chtěl vidět. Já budu muset asi... Víš, musel si pokecat. Tady nemám čas se vykecávat, víš? Pojď! Jeden! Tak čau! Čau, prababičko! Och, jo! Počkej všechny ty moje! Takže babička přijela na hlídání. Přijede prababička. No to je výborný, já tady mám návštěvu. No odjeli, ale fuj. Já jsem s nima vůbec nemohl mluvit, protože jsem byl úplně zasmočený. No, už asi budu spát. Takže lidi, toto video mohlo být vše, tak dejte lajky, odběry a pište mě do komentářů, jestli se vám to líbilo. V téhle rodině jsem hrál já jako syn, pak moje máma, můj táta, moje babička, moje prababička, 6 členů a všechny jsem hrál já. Doufám, že za toho video dáte lajky, určitě dejte odběr, to už jsem říkal dávno a mějte se, čus!